Hele, bengáči už po mně nejdou. Aha, dobře, tak jdou, fajn, beru zpět. Dnes podniknem práci jen tak pro radost, Doši. Jedna importní firma dováží spoustu druhů luxusního zboží z celého světa. Zrovna včera jim přivezla další loď zboží do přístavu a já mám na některé položky v jejich seznamu zálus. Co tak extra mají, co my nemůžeme mít, pane? Už dlouho jsem nekouřil opravdu dobré doutníky a oni jich mají skoro tunu. Doutníky? Ano, doutníky. Co je na tom divného? Zákazníci v našich nočních podnicích mají o luxusní kvalitní doutníky zájem. Přitom jsou tak drahé a špatně se schánějí. Když získáme nákladák plný těch nejlepších doutníků, je to skoro tolik peněz, jako kdybyste udělali banku. Co? Ech jo. Prostě mi přivezte ten nákladák. Pauli vám řekne co a jak. OK, takže věc se má tak. Pauli, o co sakra jde? Jak to mám sakra vědět, Tome? Máme prostě lohnout nákladák plnej drahých doutníků. Don pro ně má odbyt a vydělá na tom, takže když je chce, tak je bude mít. Vypadá to jak práce pro nějaký zlodějíčky nebo jako pěkná levota. Na to se vykašli, Tome. Doutníky, který musíme ukrást, jsou složeny v bednách přístavu, v jedný z hal. My je potřebujeme dostat na nákladák a pak s ním odjet z přístavu. Nejdřív se ale musíme dostat dovnitř. No a to uděláme jak? V přístavu teď má ještě silnější stráž než za Morela. Přesně. Násilí není na místě. Musíme se tam dostat pěkně v klídku. Ukradneme nějaký z nákladáků, který pendlují mezi přístavem a skladištěm ve městě. Ty auta mají na sobě nápis Atlantic Import. Počkáme si, až nějaký vyjede z přístavu, budeme ho sledovat a někde na klidném místě daleko od poldů mu zatarasíme cestu. Vystřelíme do vzduchu a až vyleze, musíme mu sebrat jeho papíry, aby s nima pustil jednoho z nás do přístavu. To toho chudáka zabijem? Ne, bejvaj to poserové, stačí, když mu ji natáhneš a dá ti všechno, co má. Do přístavu s tím nákladákem pojedeš ty, Tome. Tam naložíš bedny s doutníkama a odvezeš je na domluvené místo. Já si to sám naložím, odvezu a pak asi vykouřím. A co jako budete dělat vy? My budeme čekat kousek od přístavu na předem smluveném místě. Kdyby tě tam někdo pronásledoval, postaráme se o něj. Ty potom dovezeš auto do našeho překladiště. No, to je paráda. Jak ty bedny poznám? Budou mít na sobě nápis Scorsese Import Export. A to domluvené místo? Tam teď pojedeme a já ti ho ukážu. Jo, nejdřív zajedeme tam a pak pro ten nákladák. Tak jdem na to. Zdravím, dámy a pánové, já vás tady vítám u pokračování z vaší nejvíc oblíbené série u mě a to je tahle módovaná česká mafie. Každopádně, dámy a pánové, koukal jsem, že stále víc jak 75% z vás mě neodebíráte, takže pokud sledujete moje videa a líbí se vám moje tvorba, tak tam ten odběr dejte, vás to vůbec nic nestojí a mě tím mega moc pomůžete, dámy a pánové. No, já si nejdřív teda musím skočit pro Ganu k Vincentovi. Doufám, že dostaneme něco novýho nebo hezkýho. No tak kde jsou ty dvě košťata, jo? Oni teprve jdou po těch schodech tady. Ahoj chlapci, tak co to bude? Tomu vydej nějakou pistoli a pálku a nám dva Tomsny. Okej, okej. Díky. Díky, Vincenzo. Takže si to tady poberu, dobře, zase tady klikám na něco jiného. To je přesně to, že míchám Mafii 1 a Mafii 2 dohromady a začíná mi to dělat lehký problémy v tom, že, oho, hele, on se dá přeskočit. A začíná mi to dělat lehký problémy v tom, že, jakoby se mi míchá ovládání dohromady. Aha, kámo. Dostaneme další ovci. Kamo, jako bysme těch oktávek tady neměli dost, ty vole. Nazdar, hoši, mám tady pro vás něco drobek většího. Cadillac. Jo, ten se mi líbí. Vypadá slušně. Takhle se do něj dostanete. Přes zadní okýnko, jo. To je dobrá strategie. To budu zkoušet. U tady těch oktávek teda. Jo, to zvládnem. Děkujem, Ralfe. Není zač.
Jo, paráda, takže jsme si tady počořili naše vlastní auto. Zase opět. Bůh ví, odkaď to Ralf přitáhnul, ale tak víš co, já si tu ovci vemu, ona je docela v pohodě. Nebo počkej, hovno, seru na ovci, já si vezmu tu Audinu, co tam máme, ta by mohla být čtyřmístná. Počkej, já zkusím tu Audinu, Audino, pojď sem. Pojď, kde je? Tady je, hele, má čtyři dveře, tak nechá se sednout i třeba dozadu. Nebo ne? Yes, nechá se sednout dozadu. Takže jedeme Audinou pro doutníky, dámy a pánové. Hezky, pěkně. Když nemáme Passata, tak máme Audinu. Takže teď zajedeme na to místečko ve Works Quarter a vysadíme tam sami. Akorát si asi budu muset malinko změnit pohled, protože tam ten mi nevyhovoval a bylo to takový nějaký zagličovaný. Ale přeci jenom ta Audina jako fičí docela slušně a myslím si, že to je dobrý tak si ji vzít. Jako dobře, možná ten Cadillac byl o trošku rychlejc, ale furt je to oktávka a těch oktávek už máme v garáži seremele. Takže jsem si vzal něco jiného, něco, co tady máme tak jako limitovaný. Já vím, určitě jsem si mohl vzít toho Chevroleta nebo co to tam je, jo, ale ta Audina je prostě Audina. To je prostě naše kráska černá. Jo, každopádně u jednoho videa mi někdo psal, že ten Golf, co tady jezdí, tak není dvojka, jak jsem říkal, ale... Nebo není jednička, jak jsem říkal, ale je to Golf MK2, je to už druhá řada. Takže se omlouvám, dámy a pánové, tak teď jsme si to ujasnili na pravou míru. My můžeme tam vlítnout s kolonou chlupatejch u prdele. Jak to, že ne? Zná se těch policajtů! Ale piču, knedlik. Vidíš se cesty policajty. Teď už po mně nejdou, kámo. Okej, je to tady. Tohle je ideální místo. Hele, když už jsme tady takhle spolu, chtěl jsem se vás na něco zeptat. Co pak máš na srdci? Ale dostal jsem takový nápad. Nechtěli byste se mnou jít do jednoho kšeftu? A co je to za kšeft? No, je to velký kšeft. Sám bych to nezvládnul a vy jste mi dobrý kámoši, známe se, rozumíte? A co Salieri, ten o tom ví? Ne, ten o tom neví a ani nemusí. Pro jednou bych ho z toho vynechal, ten už má peněz dost. A co je to za kšeft? Vyhlíd jsem si jednu takovou banku. Cože? V klidu, uklidněte se. Je to v pohodě. Ta banka není moc dobře zabezpečená, je to jen taková malá bančička. Ale na konci měsíce mají v trezoru spoustu peněz. Byli bychom docela bohatí, kdyby se to povedlo. A nebo mrtví. Poslouchej, o co ti sakrade. Teď my už jsme bohatí. Hovno, nemáme se špatně, ale rozhodně nejsme bohatí. Salieri není špatný, ale aspoň jednou bych chtěl mít ze své práce zaslouženou odměnu a nejenom nějaký zasraný podíl. A co ty, nejsem si jistý, jestli to je dobrý nápad. Do tohohle já nepůjdu. Rodina pro mě hodně znamená a tohle je skoro jako zrada. Dobře, asi máte pravdu, kašlu na to, jenom jsem se ptal. Zapomeňte na to. Dobře. Okej, myslím, že je čas. Já se jdu připravit, zlomte vás. Za chvíli jsem tady. Tome, jedeme k přístavu. Tak my jedeme teda počořit ten náklad. Je, ty, ale ono by mohla být replacenutá textura. A posledně jsem v té volné jízdě našel kamion. Takže si myslím, že čistě teoreticky by nám to mohlo dát ten kamion, akorát jediný, co mi vrtá hlavou, je, jestli ten kamion půjde otevřít, jestli mu půjdou jakože otevřít ty vrata, aby jsme ho mohli naložit, jo. A nebo jestli nám to dá úplně klasický ten nákladák, co tady jezdí normálně. No, necháme se překvapit, uvidíme. Musíme se dostat nejdřív k tomu přístavu, nebo co to je. Aby jsme teda tam počkali na toho Niemanda a v ten moment zjistíme, jaký dostaneme auto. Nebo v tomhle případě nákladák. Takže to sem takhle pěkně přifrčíme v Audině. Tak, ukaž nákladák. Na nákladák a budeme ho sledovat. Na vhodném místě mu věď do cesty a vezmeme si, co potřebujeme. Kámo, já jsem se tam teďka nenápadně podíval. Hádej, co budeme mít. Vat, jak jsem mohl být odhalený, kámo, co to kurva bylo? Dobře, tak to zkusím udělat jiná část, si stoupnu teda trošku dál, jo. Doufám, že teď si mě nevšimnou, jako já nevím, co jim jebe, ty vole, jak si mě mohli kurva všimnout, že jsem mohl být odhalený, ty vole. Jak si mě kurva mohli všimnout, ty vole.
Normálně předtím jsem tady v té klasické mafii stál taky takhle a vůbec si mě nevšimli. A hele, pozor, kamion už jede. Ty vole, já tady očekávám takovej jeden docela malý problém. A to je to, že nevím, jestli se dokážu s tím kamionem... Dobře, hele, já si zkusím stoupnout sem, jestli to třeba nepomůže si stoupnout někam jinam, protože ty vole, už mě to čtyřikrát vyjebalo za to, že jsem byl odhalený a vůbec nevím proč, kámo. Já si tady stoupnu, ty vole, možná co nejdál, abych vůbec nebyl vidět tady v rohu, jo. Jako tady si mě fakt nikdo nemůže všimnout, tamhle vidím ten nákladák, že tam je, jo. Jako ještě furt to dokážu vojebat, jo, protože mám tady takový jeden návod od Thompsona, kterým jsem schopný jakoby přeskočit jakoukoliv misi, jo. Ale zase musel bych točit normální misi z klasický mafie a to se mi opravdu nechce. Já doufám, že teď mě to nevyjebe. What the fuck? No, takže dámy a pánové, musím to udělat úplně jináč, jo, musím zapnout klasickou mafii, přesunout se přes tenhle bod, který mi prostě padá a pak to dodělat v módu, protože jináč to prostě nepůjde a mám tady další kritickou chybu, takže Thompson, prosím tebe, jestli se díváš na mafii, tak to když tak fixni a pak mi dej link na stažení Danke. Kamo, mi řekni, ty vole, v čem tady jako byl předtím problém, že mě to jako vždycky odhalilo, ne? Přitom tady jakoby vůbec problém v tom být nemůže, jo? Jako vůbec nechápu, co se tady předtím posralo. Kamo, ten policajt tady úplně zamražený, ty vole. A tak to teda uděláme takhle následovně, já teda pojedu za ním. Teď je to takový opáčko, protože tuhle misi jsem tady hrál, je to já nevím, měsíc zpátky, jo. A mám ji tady znova, jo. Takže je to takový jako docela divoký, ale pohoda. Kámo, já potřebuji, abys dojel ale vyložit ty krabice, abych si mohl vzít ten nákladák. A já doufám, že pak už mi to zase půjde zpátky jakoby v té modovaný mafii. Protože tato jediná mise je zase taková nějaká vyjebaná. Jako nevím, co tomu jebe, ty vole. Že prostě to dělá takovýhle haluze. Ale furt je dobrý to, že mám aspoň rady, jak se dostat přes tu misi, když je zagličovaná, takže pohoda. No, teď tady už akorát zase počkat na ten kamion, oni ho tam musí teda, nebo nákladák, oni ho tam musí vyložit a já si ho tady pak pěkně zkasíruju o ty papíry, co potřebuju. Takže to tady takhle pěkně zaparkuju a počkám si na něj, až pojede. Easy. No, konečně už jede, to je doba, ty vole. Myslím, že se nedočkám. Tak, pojď ven. Policii, ukradli mi auto. Já ti dám. Musíme mu vzít doklady. Jasně. Nic se ti nestane, jsem vám neudělal a vám nic nemůžu dát. Já ti dám, že mi nedáš. Dělej ty hajzle. Kámo, já ho rozstřílím na sračku, jestli nepůjde. Kámo, co to je, stůj. Stůj, ti říkám. Dobře, jiná varianta, musíme ho vykropit, tak. Mám papíry? Držím ti palce, Tome. A můžu jet teda do toho přístavu. Hej, ale Pauli, jdeme. Tož tak co bude, jdem? Šup šup, to je doba. Takže výborně, já si tady vezmu teda teď ten nákladák, díky tomu, že mám ty papíry od toho řidiče, tak mi to půjde jednodušejc. Sice tentokrát jsem musel trošku šutit, že to nešlo jenom baseballkou, protože prostě jsem jitrnice a posral jsem to, si to prostě přiznám. Ale i tak to nevadí. Důležitý je, že máme ty správné papíry a dokážeme se dostat do toho přístavu. Kámo, normálně ty vole, dneska jsem si koupil ten pochoutkovej nebo vlaský salát. Mám takový pocit, že to je pochoutkáč, jo? On byl fakt si, ne? Úplně říkám, ty vole, mám nejchuť, ty vole. Koupím si ho. Pičo, jak jsem si ho koupil, dal jsem si ty vole trochu. Stop. Ukaž mi svoji propustku. Kámo, a od té doby, tak uplynula tak hodina a od té doby vole, seru jak šakal ty vole. Fakt běhám ty vole co 15 minut na hejzl ty pičo. Stop, ukaž mi svoji propustku. Co to? Teď vezeš úplně něco jinýho. Kámo, ona se mi úplně totálně skypla celá mise. Já ti říkám, vole, že to jít musí, vole, takže přístav.
Kamo, řekni mi, v čem je tady kurva problém, vole, že mi to skipuje tu misi, vole. Prostě skipne, vole, automaticky, vole, vůbec nevím proč, vole, v čem je kurva problém. Přístav. Kamo, to musí jít prostě, vole. Stop! Ukaž mi svoji propust. Dobře, dámy a pánové, musíme to udělat úplně jinak. Jelikoša, protože prostě mi tu misi to skipuje, tak to uděláme tady tím stylem. Že to prostě jenom odjedeme a budem doufat, ty vole, že tady se všude vlezeme, tak jak máme, a bude to prdel a sranda. Jako už, že tady s kamionem je opravdu zábava. Ale oni mi to celý úplně rozštípali na sračku. Oni mi to úplně celý rozkvedlili na bago. Ty krávo. Hej, já potřebuju jet. Hej, už by PTK zase řval, píčo, nech mě jet, vole. Ne, nech mě jet, vole, kurva, do píči už, ale. Kámo, musí do mě furt ramovat, vole, idioti dementní, ty vole. Ty vole, kokoti jedni posraný. Přestaňte do mě kurva ramovat. Ty píčo! Oni mě tady zagličovali. No to je super. Odgličujte mě, prosím. Tahle mi se je zabagovaná jak svině, ty vole. Pomoc. Jedem. Okamžitě jedu, ty vole, pomoc. Ty vole, ta textura je tady jen tak, takže se tam sotva vejdu pod ten vjezd. To samé i tady. Taky se sem vejdu jen tak, sleduj. Ty pičo. Ono je to hrozně zabagovaný, tato mise, jako fakt total. Můžete mi říct, co se tady jako kurva děje? Kámo, ta skány je úplně lítá vzduchem, ty vole. Jako super, že mám jako auto dopravu, že mám skány, že jako tady od toho odpadávají dveře a všechno. Ale regulérně ta Scania jezdí, jak kdyby měla třeba 20 kilo, ty vole. Ona ta Scania jako fakt vůbec... Vůbec nejde ovládat, jo. Ale fakt, že vůbec nejde ovládat. Tak, já se potřebuji rychle dostat za tím Paulim, ty vole. Za Paulim a za Samem. Kámo, už je zase glitchujou dementi posraný. No výborně, zase mě zagličovali, takže nemůžu vůbec jet, to je super. Super. Hej kámo, jako já bych to opravdu chtěl odjet, jo, ale... Když vidíš jako, jak to jde a nejde, ty vole, tak mám takovej pocit, že se z tohohle asi ani nevykroutím. Hezky. A pozor, ono možná mě to nedává damage, když do mě střílej, což by byla výhoda. A možná, že tam teďka zůstali viset. To bylo úplně ideální, protože bych se mohl dostat úplně jednoduše na to Salieriho skladiště. Ale já to tady zkusím projet driftem, ne. Jedou ty kreténi, jedou za mnou. Aha, výborně. Tak když mě nezagličujou oni, tak se zagličuju sám, že jo, proč ne? Tak je pojďte rozkropit, kluci. No, aha, už jsem se zagličoval, takže už se nedostanu ven ani dovnitř, super. I když možná, že možná... Pozor. Rozstřílejte je, kurva. Tak jsem tady. A ani jsme tu vaši past nepotřebovali. A jo, ani jsme tu vaši past nepotřebovali, kurva! Kámo, tohle je jiná challenge, ty vole, tuhle mi si dát. To má challenge s kamionem, ty vole, protože to je masakr. Jako ono to auto, ty vole, vůbec nejede, jede... Lítá vzduchem, jak kdyby mělo 20 kilo. Úplně ideální, ty vole, tohle to. To je fakt doslova tak na challenge, tahle ta mise. Joj. Jsem se tam staknul.
Ale dobrý, dostal jsem se ven naštěstí. Ty vole, doufám, že za mnou nepojedou ty mafiáni tentokrát, protože já... Vole, já už tady to mám fakt plný zuby. Ne, oni tam jedou dvě auta. Jako naštěstí se tam rozmydlili úplně na bago. Což je zaplať mám poda. Ale tuhle misi takhle jedu naposledy s tímhle kamionem. Fakt jsem si myslel, že to bude sranda. A ono to sranda není. Akorát tady u toho chytám zbytečný ty vole rage. A to jenom z toho důvodu, kámo, že ta mise je fakt zabugovaná jak svině. Už jenom z toho důvodu, že jsem se nedostal ty vole k tomu, abych si sám naložil náklad, kámo. Tak hele, já si tady vystoupím. A jdu tam za tím Samem a Paulím. Jdu jim teda říct, že žádná pasta si nebyla potřeba. Možná. Tak jsem tady. A ani jsme tu vaši past nepotřebovali. No to teda zírám. Výborně, Tome. Sam teď zajede pro Salieriho a my dva spolu odvezeme nákladák do skladu, Tome. Všichni se tam za chvíli sejdeme. Do píči! Tak jo. Tak tohle se tady trošku posralo. Naštěstí jenom trošku. Kolik jich tady je? Jeden? Jo, dobrý, jenom jeden. Aha, super. Já potřebuji ale se dostat do toho kamionu, že jo? Nemá týpek teda plán, já jsem mu trošku počořil. Naštěstí se nic neděje, já se fakt ale potřebuji dostat do toho kamionu, kámo. Já jsem tady zase úplně zaglíčovaný všelijakýma možnýma způsobama. Kámo, jak tam ten kamion skáče. A za to může tenhle ten kokot tady v tom autě, protože mi tady glitchuje ten kamion, kokot. Debílek, vole. Kriple retardovanej, vole. Musíš mi pičo, vole, glitchovat, vole, kamion, vole, zmrde. To máš za to, pičo. Ti říkám, že mi tady glitchovat kamion nebudeš, no, vole, a teď kvůli tobě ani nemůžu nastoupit, vole. Jo, můžu, naštěstí je to v pohodě. Máš štěstí. Takovou práci mi to dalo, ty vole, než jsem se dostal do tady té fáze, vole. Asi možná 10krát jsem tady chcípnul, protože prostě to je zabugovaný a já tady nedokážu s tím udělat vůbec nic. Hele. Já mám jet ale s Paulím, ne? Ty tady zase budu jako hodinu nahánět Paulího, ty vole. Můžete mi říct, kde je ten jako koštivník? Ne, já jsem se tady zase staknul. Jo, výborně, Paulí si nastoupil, ale já se potřebuju odsaď vyhrabat. A jestliže se odsaď nevyhrabu, tak je to pěkně v prdeli. Ale už to vypadá, že se ten kamion trošku hejbe. Ano, tak pojď, už to vypadá, že to jede, kámo. Hurá, jsem dole. A teď už se jenom neglíčnout nikde cestou, ty vole, konečně můžu jet, paráda. Tak frčíme do toho skladiště. Paulí se mi tam stihl mezi tím za celou dobu, co jsem se tam snažil odgličovat, tak už mi tam jako vykecal úplně všechno, co jako by mi říkal celou cestu. Takže teď už bude Paulí vlastně držet hubu a jediný, kde bude mluvit, tak bude na tom skladišti, takže teď můžu mlít vlastně celou dobu já. Vlastně to má i svoje výhody, tyjo. To je pohoda. Hele, bengáči už po mně nejdou. Aha, dobře, tak jdou, fajn, beru zpět. Kámo, proč se to musí tak kurva glitchovat? Normálně ty bengáče budu muset asi vykropit. Možná. A nebo taky se jde spavnou. A bude to vyřešený. Posledně jsme jeli kudy do toho skladiště? Přes Chinatown, že ano? Takže teďka bych to zkusil vzít jinudy přes tunel. Já se radši ještě podívám. Jo, přesně, jak říkám. To jsem se podíval, kudy jsme jeli a správně, jeli jsme přes Chinatown. Takže jsem to poprvé říkal správně, že jsme jeli přes Chinatown a tudíž teďka pojedu tunelem. Jestli náhodou to nebude rychlejší, ale i když počkej, vlezu já se vůbec s tím kamionem do toho tunelu. No, já to riskovat nebudu, víš co, hele, já radši rovnou pojedu přes ten Chinatown. Akorát mě sere, ty vole, já do něčeho jenom trošku nabourám a v ten moment mě to odhodí, ty vole, kdybych jel s Ixamem, ty vole, a poslal to do mě super, ty píčo. Už mi dochází šťáva do kopce. Vůbec to nejde, ale to nevadí. Já se s tím nějakým stylem poradím.
Kámo, tenhle mod by byl fakt jakože úplně dokonalej, ty vole, kdyby nebyl tak zabagovaný, kurva! Já dost možná přemýšlím, kámo, že extrémní jízdu asi natočím z normální mafie, když vidím tohle sto. A pak skočíme rovnou na Rise and Fall, který už mám stažený. Doufám, že ten Rise and Fall budou mít kluci vychytaný o trošku líp, než tady týpek má nevychytanou tuhletu modovanou mafii, ty vole. Ty pičo, on má mi z toho je zlé, vole. Kurva! Si normálně musím změnit pohled, kámo. Ono je sice dobrý, že vidím ten kamion, ale pak je úplně na píču, že nevidím nic před sebou. Ale víš co, zase na druhou stranu, když si přepnu pohled, tak to mi to vyřeší úplně dokonale, jo. Takže mi stačí si přepnout pohled a nemusím řešit to, že tady je zabagovaná textura, že jakoby nevidím přes to, že jo. Nemusíš s tím umět trošku vyzrát. Jako samozřejmě vůbec nejlepší by bylo, kdyby ten pohled byl ještě trošku jako vejš nad tím autem, jo. Protože ono tím, jak je ta textura větší, tak je to takový nepříjemnější, ale zase na druhou stranu, jako říkám, změna pohledu to vyřeší, jo. No, já mám takový pocit, že jsme dobře udělali, že jsme to vzali přes ten Chinatown, protože s těma prostřelenýma pneumatikama bych asi daleko tunelem nedojel, jo. Spíš se ale divím, že mi neprostřelili nádrž, tyjo, s tím, kolik toho do mě vyšutili. A když vlastně oni toho do mě za stolik nevyšutili tentokrát, to nejvíc do mě šutili předtím, ty první tři pokusy. Jsem byl rozšutěný úplně na bago. Ty kámo, oni jsou jiný závory! Jak alarmování? Co to kurva je? Výborně, dokázali jsme to. Tak se podíváme, co jsme to dovezli za zázrak, ne? Jasně. Doufám, že se to cestou nějak nepomlátilo. A sakra, pár se jich vysypalo, rutníky jsou na maďaru. No ale není to zas tak hrozný. Tady se jedna jenom převrátila, tak ji narovnáme. A do prdele, to se mi moc nepovedlo. Co tam pro boha vyvádíš? Co, no, malinko jsem to tady rozsypal, nic hroznýho. Hele, krabička, co pak v ní asi bude? A do prdele. Tome? Tohle mi nebudeš věřit. Co? Co je v té krabičce? A safra, myslíš si, že to je to, co si myslím já? No jako doutníky to nevypadá. A na krystalovej cukr je to zase moc velký. Řekl bych tomu, že to jsou diamanty. A není to jenom bižuterie. Víš, že ty doutníky vyměňujou za zrcátka, korálky a kvíle píčoviny a tohle jim náhodou zbylo? Tohle jsou, Tome, diamanty. A jejich sakra moc. Já jsem věděl, že by Salieri jen tak neriskoval kvůli blbým doutníkům. No vypadá to, že jsi měl pravdu. Co budem dělat? Necháme si je. Cože? Myslíš, že by nám tohle prošlo? No mohli bychom říct, že jsme nějaký bedny ztratili při honičce, nebo... Ani na to nemysli, ty vole, to je pěkná blbost. Vrať to tam, kde jsi je našel. Nechci skončit s dírou v čele. No... A co kdybychom si každý vzali jeden nebo dva? Myslíš, že ví, kolik jich tam mělo být? Pauli... Okej, už je dávám zpátky. Ale co když o nich Salieri vůbec neví? Myslím, že můžeme zjistit úplně jednoduše, jestli o tom ví nebo ne. Jak? Hele, sam už ho sem veze. Oťukneme si ho. Výborně, chlapci. Dokázali jste to, čeká vás zasloužená odměna.
Jedna bedna se rozbila, ale to nic. Hlavně, že ty zadní jsou v pořádku, výborně. Máme ty bedny vyložit, rozdělat a doutníky dát do skladiště? Ej, ne, ne, ještě ne. A proč vy? Já na to někoho zavolám. Přece nejste moji skladníci, ne? Teď si běžte pěkně odpočinout, chlapci. Výborně, chlapci. Pauli, zítra se u tebe stavím a domluvíme se na tom kšeftu, okej? Okay? Ha? Tak dobře. No, to by bylo z tohohle zabagovaného dílu všechno, dámy a pánové, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte tam hodit palec nahoru, po případě odběr, kdo nemáte, no a já se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videjka, takže zatím...